Ahoj! Věděli jste, že vysavače typu AEG Vampyr, které právě vidíte na obrazovce, se vyráběly v různých čtyřech velikostech? Ne? No, nejste sami, já jsem to také původně nevěděl, ale jsem rád, že všechny čtyři velikosti mám a v tomto videu vám je mohu právě ukázat. Mohu vám ukázat takové ty nejhlavnější rozdíly, v čem se lišily. Jak můžete vidět, tak u toho prvního modrého je jiná rukojeť přední nebo přední madlo vysavače, nežli je u těch tří dalších. A takovou další velkou změnou, že jediný žlutý nemá přípojku na turbokartáč. A tady už můžete vidět úplně ten nejvyšší model, nebo nejdelší, největší model. A tady je úložní prostor, kde jsou tři malé kartáčky. No a zde pro porovnání máte menší, o trošku kratší model. Který na první pohled se může zdát, že je úplně stejný, ale pokud ty vysavače dáte vedle sebe, tak zjistíte, že není. Zde máte zásadní rozdíl, tři malé kartáčky, ale zde už máte pouze dva. Můžete vidět, že ten prostor je o něco menší. Tak a zde už můžete vidět další model, třetí typ, který nemá tu zásuvku pro připojení turbokartáče. A ten už uložní prostor na kartáčky malé má zevnitř. V tomto výklopném poklopu, kde máte pouze dva kartáčky. No a pro porovnání je zde i ten čtvrtý modrý typ, který už tu zásuvku opět má, ale má jinou rukojeť než ty tři. Jak jste si všimli, vepředu je úplně skrz, ale má úplně stejnou přihrádku na malé kartáčky zevnitř, pokud takto poklop otevřete. Takovou nepatrnou změnou ve velikosti je, že ten modrý je o chloupek menší, kratší než ten žlutý vysavač. A můžete vidět, že přihrádka na malé kartáčky je úplně ta samá. Ahoj, vítej tady na kanále Kraken. Za každý odběr děkuji, komentáře děkuji a lajky opět děkuji. Děkuji vám za své sledování a budu se na vás opět těšit u dalšího videa. Nezapomeňte dát odběr mého kanálu, zvoneček, který vás upozorní vždy, když vydám nové video. Zde už můžete vidět nabídku na další mé video nebo můj playlist všech videí, které jsem pro vás natočil. Já se s vámi pro dnešek loučím. Zdraví vás Honza.